Stereofonní reprodukce vám může poskytnout plný požitek z poslechu pouze tehdy, je-li vaše reprodukční zařízení v pořádku. Pomohou vám to zjistit následující testy. Sergej nám surfuje. Pahil s Michailkou popíjajú kofolu na Adamove. Prelety žiadne. Počasie vynikajúce, môžeme vidieť. Čakáme na to správne Kongo. Ešte sme nemali šancu zatočiť z Tupaku, tak sme sa aspoň točili na kolotoči. Je Michailka. Ty si chuj, sa dogrcaš, málo máš Tupaku. Co? Viděl jsi včera zprávy? Jo, viděl, ale byl jsem plnej trávy. Ale něco si snad pamatuješ? Jo, něco jo. Smrt a násilí, nic jinýho. Tak to je OK, nic jinýho tam ani nebylo. Jenom koho kdo nebo něco zabilo. Hej, tefe, už mě to sere. Každý den se na tomhle světě něco se mele. Jo, kvůli nějaký prkotině začnou se hned plátit. Pojď do vody potom ještě, ale opatrně. Zvedavý, kam nás to Musím vzít pivo sebou, jsem si mohl vzít. Takto vyzerá plachtárske sústredenie 2010. Tam v tom jezíku. Plavba po Holičskej Amazónii. Holič Amazonia Challenge 2010 starring pilots of Aeroclub Holič. To je romantika. Fire pilot. Ještě mám dokonce i závěr. Nějakou rybu by to chtěl chytit na večer. Rybu? Tam je udica, ale... To je čáro, mám si Úplně frčíme. Tak alebo granát, chápeš? Je to naše. Počkať, musíme viacej vpravo. Počkej. No, dopredu. Ja padlujem. Dopredu. Držím. Pomalu. Na nás nevyskočí. Drží nás halus. Kde? Vpredu. Tak to tak, dobre? Konárik? Krásny konáriček. Krásny konáriček. Počkaj, aj! Ja ti povoláme k svojme na budúce, aby sme to mali priechodné. Mně to asi nejde ulomit a bojím se, abych si něco vyhodil. Držím, Viktore, dobré, můžeš pustit. Počkaj, nad seba teda. To urval. Na to pojď, ideme. Pán urval desku. Hulmi ho u kolen. Fínsky pretekár, rally. No? Varování ministra zdravotnictví. Klinické testy této nahrávky jasně prokázaly značnou pravděpodobnost možnosti vzniku vážných újem na fyzickém i psychickém zdraví. Aj takto vyzerá sústredenie v Holiči 2010, časť 3. Hyeny hodují. To je v prdeli toto. Ale je tak na spodu, ale nežil to. Jak v prdeli? To je v prdeli, kurva. By měl být nožík na to snad. No. Budeš vybírat. Já jsem vám tam dal tu onu nabíračku, tak stej si pro ty zemáky. Nabíračka. Vypalová poláž.